Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka, ve kterém si zahrajeme s tímhle gref. Ne, počkej vole, ještě jednou. A já to fakt nemohu přečíst. Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka, ve kterém si zahrajeme s tímhle gref skinem, který překonal na Twitchi hranici 2,5 milionu uživatelů v jednu chvíli, 2,5 milionu sledujících v jednu chvíli, což je docela hodně velký číslo. Překonal to dokonce i Ninju, když měl na streamu Drakea. A o tenhle skin byly turnaje. Když jste se dostali do top 800 ve skvadech, tak jste mohli získat tenhle skin úplně zdarma. Druhý den byly sola a pokud jste dali top 800, taky vlastně, tak jste získali v těch solech emoticon a krumpáč. Já jsem bohužel to dal jenom v těch solech, v těch skvadech, nevím, jestli to vyšlo už tady na YouTube nebo ne. Každopádně tam jsme se o kousíček nedostali do té osmistovky, ve solech jsem byl asi 75. Celou dobu jsem tam byl mezi top 10 v Evropě, což bylo dobrý. A dostal jsem právě tenhle krumpáč, tenhle emotikon. A koukám, že bundle si můžu koupit za 700. Tohle je ten emotikon, jinak mimochodem, jo. Bundle si můžu koupit za 700 a samotný ten skin za 1500. Kámo, OK, a tak to je dobrý. To je hodně dobrý, že mám v podstatě slevu. Takovouhle. Zkontroluju kód, ten tam máme, tak můžeme nakupovat. Jinak mimochodem děkuju moc krát všem lidem, kteří pod mým kódem Alkan podtržítko nakupují veškeré předměty v item shopu. Moc vám za tady tu podporu děkuju a vážím si toho. Kdybyste měli zájem o můj stylový merch, třeba tady ten Rift, ve kterým je Wukong, tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový merch s tím, že jsou tam nějaký kousky inspirovaný Fortnitem a myslím si, že se vám to může líbit. Budu vás průběžně informovat, protože mám v hlavě další petardy, který tam nandáme, takže se máte na co těšit. V dnešním videu nemám žádnou challenge, chtěl jsem hrát na páčkách, každopádně to mi můžete napsat už rovnou do komentářů. Jaký páčky, jaký joystick si mám koupit, který je pro vás, nebo podle vás nejlepší na Fortnite, jaký má nejmenší delay, když to se asi potom zjistím sám, ale nevím, jestli mám hrát třeba s ovladačem na Xbox, anebo s ovladačem na PlayStation. Asi předpokládám, že oba dva budou spojený s počítačem, že budu moct je propojit přes Bluetooth nebo USB-C, ale můžete mi napsat nějaký tipy, jestli třeba máte v plánu upgradeovat, jestli jste páčkaři a máte v plánu upgradeovat na nějaký nejnovější, nejlepší nějaký ovladač s nejmenším dílem, tak mi můžete dát vědět dolů do komentářů, určitě si to pročtu a prostuduju, protože mám v plánu si asi koupit joystick takhle na nějaký content videa, neplánuju s tím asi hrát pořádně, ale furt mi píšete dolů do komentářů, ať si zahraju s ovladačem, že to chcete vidět, nějakou challenge s ovladačem. Je to škoda, že to nemám, protože k tomuhle skinu by se to hodilo, když je to páčkař, ale mám v plánu to v budoucnu natočit, takže nějaký tipy mi můžete hodit dolů do komentářů, na jaký ovladač se mám zaměřit. Jinak mimochodem The Gerf, já nevím, jak se čte jeho jméno, jo. Je to prostě Španěl. Budeme mu říkat Španěl, jo. Tenhle Španěl získal v jednu chvíli, kdy ukazoval na svém streamu svůj skin do Fortniteu, tak tam měl 2,5 milionu sledujících. To je neuvěřitelné číslo. V jednu chvíli jsem měl asi přes 15 tisíc, když jsme sledovali s Jirkou a Gamerem Černou díru, tak já měl přes 15 tisíc lidí na streamu v jednu chvíli, což byl můj rekord absolutní, ale kam já si neumím představit číslo 2,5 milionu. To je prostě šílenost. 2,5 milionu lidí na něj koukalo v jednu chvíli. Lidi, já jsem o tomhle streamerovej do té doby absolutně nevěděl. S vámi mi napište taky do komentářů, jestli jste tohodle streamera znali do té doby, než ho dali do Fortniteu a než se o něm začalo psát různý články a tak podobně, že jako překonal veškeré hranice a rekordy. Já ho absolutně neznal. Prostě Španělé, kámo. Jakoby já vůbec nevěděl, že Španělé mají tak silnou komunitu na tom Twitchi. Španělé mají silnější komunitu prostě než Amerika. To jako nechápu. Já jsem byl na jeho streamu chvilku a prostě, jakoby já nevím, to je úplně něco jiného mi přijde. Já, jakoby třeba i když jsem se koukal na jeho videa, já nevím, jakoby mě to nějak nesedne. Jakoby jeho overlaye, má to takový přeplácaný mi přijde. A takový, jakoby, říkám si, kámo, v životě jsem o něm neslyšel, kde se najednou vzal. Já to nechápu, jakoby španělskou komunitu. Ale to je absolutně mimo mě, já jsem doteď žil v domněnce, že prostě tady nejsilnější komunita je jako v Americe, jo? Ale to je docela hustý.
A jako respekt Griefovi, že to jako zvládnu takhle prorazit. To je hodně hustý. Myslím si, že je sen každýho creatora se dostat do Fortniteu. Myslím si, že tady v České republice na to asi nikdo nemá. Možná Dodo s jeho anglickým kanálem, ale jinak nikdo asi moc ne. Protože když jsem tak nad tím přemýšlel, tak jakoby kdo nejvíc si zaslouží být přidaný do Fortniteu, tak jsem si říkal, na prvním místě je asi Ninja, který ho nepřidali jako prvního do Fortniteu, což mi je jakoby vůči Ninjovi docela líto. A druhý místo, který by si určitě jako zasloužilo přidat do toho Fortniteu, je podle mě Bugha. Myslím si, že tyhle dva lidi jsou ikony celosvětovýho Fortniteu. A jinak musím říct, že tenhle skin je moc pěkný, líbí se mi. I když mi nepřipomíná moc toho Gerfa, já nevím prostě jak se jmenuje, ale to je jedno. Ale vypadá hodně cool, frajer. Tyjo, tady je úplně mrtvo. Já jsem, a není. Ona se nám schovávala, frajerka. Kde je? Tamhle. Snad už nemá žádný shockwave, frajerka. Kámo! Holka, nebudeš přece se mnou hrát tady tu hru. Naschovávanou. Fuj, kdyby byla tady, tak jsem mrtvej. Tak a teď už zdrhla. Mezi tím, co jsem prohledával tenhle barák. No jasný, kámo, to je kompletně fuč. David Polák! Dave! Ty jsi to schytal. Aha, tady je. Nazdar, Číčo. Kámo, jak střílí ta taktikálka? Podle mě tacka je mnohem lepší. Jak ta nová brokovnice. Mně ta nová broksna prostě nějak nesedne. Kámo, to vypadalo jak ninja. Bílej. Kámo, co to... Co to je? Ono to prostřelí zdi? Podívejte na tu ohnivou kulku. Kámo, ono mě to skoro zabilo. To je ta fire snipa? Ty vole, ta je silná. Oh no, to není dobrý, to není ani trošku dobrý, tahle zóna. Kámo, fakt mě zabila prostě tackou, ty vole, tacka je podle mě nejsilnější zbraň. Děláš si srandu. Já mám pistolky, je ti to jasný? Mně stačí střelit a jsem v klidu. To je můj kill! Ty vole, to je ta druhá. Já nemám matro. Jinak když jsem mluvil o tom Španělovi, tak já když jsem koukal na jeho stream, tak já nevím proč, ale prostě oni mluví strašně rychle, ale neuvěřitelně. Nevím, ten jazyk mi nesedne. Jak mluvil tam ten týpek. O, jedna ve jedna. A ta je nahoře. Já pro ní nepůjdu, protože nenechám se zbytečně napoukovat, aby ta frajerka měla výhodu.
What? Co? Ježíš, ona má bota asi. Kámo, tak teď mě mohla pěkně sundat frajerka. A ten její bot mě taky docela dost překvapil. Zvládli jsme to každopádně, přátelé. Napište mi klidně do komentářů, co říkáte o tomhle skinu vy. Mně se docela líbí, že když asi jste takhle u konce, nebo i když mácháte, tak se promění, že má jako, že je reaktivní tenhle skin. Každopádně to bude asi pro dnešní video jako všechno. Já vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, popřípadě odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka, takže budu moc rád za každý odběr a vidíme se zase zítra. Mějte se krásně, čau čau.